Mají se nám potom zastavit. Přítomní, abychom vyhlásili výsledky B turnaje Vaštěncova Memorial 2015. Takže vítězem této kategorie se stal Opluští Otavy, Sokol Postovky, 6 bodů, plný počet. Skončil Robert Demko, Mezinárodní šachová škola Interchess, 5 bodů. Na místě třetím skončil další domácí hráč, Filip Zavadil, Sokol Postoupky, 4,5 bodu. Děkujeme za fotografii. Takže děkujeme chlapcům a vyhlásíme také nejlepší ženy nebo dívky. Na místě prvním skončila Kristýna Marková, Mezinárodní šachová škola Interchess se 4 body. Na místě druhém pak skončila Kristýna Šperková, Spišková. Třetím skončila Adéla Sopeková, 3,5 bodu. Máme mezinárodní účasti, takže... Počkat. Tam... Holky, posuňte se ještě. Takže děkujeme děvčatům a tím skončil vlastně turnaj B v letošním roce a doufujeme, že se uvidíme při nějaké další akci. Potlesk.